Nazdar přivodí. Koho? Kdo? To jo, tak já už já nepotřebuju. Já už jsem byl vyprát. Jo. Co se děje? Co se schání? Jdeme cigarety. No jo, to je dobrý. Já jsem dostal od Ady. Co jsi dělal se stravenkama, pečenku? Pytla si nech asi vnitř. A nebo jde do toho, do skládku. To je špatný, no. Tak pak jde vajíru. Já nemám cigarety. Já mám za tího. Pečenku, vypadáš nejhůř, co jsem tě kdy viděl. Zpátky do toho skládku. Já si myslím, že by seš vrásil hnout. Nevypadáš pěkný. Jakože zdrabě. Vypadáš tak, na spaní jsi dobrá, ale jinak viděl jsi, jak si vypadáš? Podívej se. To jsi tak jako lehnoucí hajinky. Jsi horší jak máš já ve 4 ráno. Jednu cigaretu. Máš cigaretu, prosím. Nemám. Tak ti tady tu dej, co máš kouřenou, vole. My si pojedeme a on sem přijede kolem asi 8. Jsem přijel v oba, jak se na to podíváme, to říct operativně. Kolem 8. já jsem přijedu. No. V neděli jedu na minimálně 3 týdny do hajzlu. No. Musím to nějak dát? Jo, my víme. Nemáš peníze? A ty jsi někdy měla? Jo, to vezmu. Měla jsi někdy peníze? Já vím, ale pak ti nemáš ty peníze. Já sem přijedu, až po mě prozvoně, budem to říct operativně. Nejlepší varianta, furt mě napadá, že toho pejska bych dal mamince a tatínkovi. V baráčku. Kdyby ne, tak bych ho prostě vymyslel tady. Nejlepší varianta by to bylo, ne? Baráček, mamin... Kdo by se ho nejlepší postaral? Tatínek s maminkou můj. Já taky si myslím. Je to tak? Nedávej ho sem. Neby se utrápil. No tak asi nevím, by se úplně tak nejhůř. Ale baráček mají zahrádku a mamice umřela teď 18 let. Měla takového malinkýho srnečka toho, víš to? Tychopat. Máme nějaké. Dej to mamince a tatínkovi. Krmení, venčení a všechno. Lásku. Lásku a ně. Pouliční směs nějaká malinká, víš? Pouliční směs. Jo, jaká? Je to nějaký jakoby voříšek, pouliční směs, ale menší, je pětiletej prej. To já neříkám, jasně. To rozumný. A hodně učkej je prej, hodnej, má rád i prostě to rodinu. To trhači. To jo, on se čeká jenom, když si vyhneš tak. Čekaj na velký. No. Pane Suzurko. Koho? Suzurko. Ne. Znáš syna Marušky Michala? Jo, tak oni byli na nějakém baráku, stěhujou se a ten pes tam být nemůže, oni se nemůžou jít do nového baráku. To znamená přemýšlí, co s tím jsem. A mě zavolal. A já? 5. 68. 68. Počkej, 5x8, 5x9, no 50. Ne, to ne, to kolik? 5. První se nepočítá, ne? První se nepočítá. 32 roku. Já se o... Paní, ale to mamince a tatínkovi, ať to by byl nejlepší variant. Je to nejlepší, jak to říkáš ty, ale jo. Na půl. A nebo pak udělal s týma někomu třeba k baráčku, viď, nebo do baráčku, viď. Oni taky začátku necháme, že to chtějí, a ty už koukají, že to je starost, je že to jí, už teď na to koukají, z začátku ho chtěli, že? Jo. Aha. To je starost. A Jituška taky, to je taky taková zvláštní. Jde o to, že já jsem dřív v sobotu, takže já to umím. Jo. V sobotu? V sobotu. Jo, v sobotu. V sobotu? V sobotu. Ne, v sobotu, v sobotu. V sobotu. Uber ty tramaly, to tě zabije. Uber ty tramaly. Schovala s 80 štěně. Jaký? Ne asi. Jakou rasu? Měla se jedinýho psa. No. Vincenta. Stejda, jo? Stejda, tak neříkej, že s tím. Jakou rasu si to měl? Já jsem začínal americkýma kokrama. Kokra, no. Papírový. Paneláku zahrada ti kachou nás končí. No. A končil jsem s boxerama a buldečkama. Jo. Tak ty jsi zkušený chovatel? I jsem měl afgánského charta černýho. Ty jsi zkušený chovatel? Tak ať mi nikdo neříká. Já jsem měl v životě jednoho psa a jak to já jsem měla. A kde ten pes? Jak to dopadlo s tím psem? Mastiv s pitbullem. A jak to dopadlo, kde je? Tak to tam zabalo. Když jsi židov a proti je... No, zbytov, no. No, jako nezbyt na židově, vím, kde to je, no. Čas, pár dobyt. No. A tam prostě, my jsme známi. Prostě vedeli, no. A tak mu nechci, no. A jako bylo špatně na tom, jo, zdravotně nějak, jo? Ne, ale jo, tak jako zdravotně, jo. Jo. To zase já bych, jako, zase jo. Já bych ti na to odpověděl. Radši to nebudu říkat.
Ona nemůže vychovat ani něco, pak vychovává příště. Víš, jako nechci si lehnout? Nechci si lehnout? Promiň. Nechci si lehnout? Lehnout, nechci si lehnout. Tak on Peťa, on měl syna. On chtěl, aby se o mě užil. Samovolně. Pane Wachmeister. To zase, když se trápí, tak jsem takový pro tu injekci. Když se trápí, když se vůbec trápí, tak... Je to těžké to rozhodování, no? No je, jo. Takže měl dvě injekce. Když se pro je těžký, vždycky prchá na tu louku. A já jsem ještě Kačenku v takovém stavu neviděl. Já jí vidí každý den takový stav. Jo. Nechci si fakt lehnout? Ne. No jak chceš, já bych tě viděl tak na spaní maximálně. Už nemůže. Tak si lehni tady na gauč, můžeš na gauč. 40 je dost, 4 je dost, Libor, snad. Já si vezme ještě 2, teď 6. Na 50 kg, 40 tramalů, 4 tramaly. 6. Já bych chcípla po jednou. To se odkráguješ, hele, ta se zničí kačina, 6 tramalů, vole. 6 tramalů na sebe nastala. Nicméně oni přivezli večer, takže já sem pak přijedu a oni mě prozvonějí a to budu řešit. Jeden bude spát u Lábuse a syn Marušky u Marušky. A tady skvěle zůstane pes, ale já se ho půjčím a zkusím tu fintu fňu. Nejlepší, ty rodiče jsou jakoby A1-5, nejlepší asi, víš. No, tyjo, to bude máma. Kdyby ne, tak byste jako, ještě si to rozmyslete, až uvidíte, kdyby jako nechtěla za žádnou cenu. Ale budete se muset starat, no. To byste museli být jakoby vy majitelé, jako... oni se můžou hladit, ale byste za ně jakoby ručili, že tak řeknu. Právě. Víš? Rozmyslí si to, není to sranda, bude... je to starost. Jo. Ale budete chtít, máte čas. Vy jo, uvidíte, já bych to zkusil mamince, ale když tak teoreticky. Jo. Nebo co myslíte, že byste zvládli? Ještě jsme neviděli. Teď je blbý, když říkáme o něčem, když nevíme, že to je právě. Lepší má máma baráček. To bylo nejlepší. Baráček, půteček. Právě. On jí umřel teď, 18 let byl ten srneček, ten kejsařín, opračný, víš? Ten jí umřel. Když on už jakože nechce, protože ty konce ona hrozně brečela, když umíral. No, ale to složit. A uvidíme, jak to dopadne. A víš, to, víš co, od 7. mamince je 75 roků. No, jako, no. Neříkám, že umírá dědeček, tady bude 93, no to neříkám, jako neříkám. Maminka tady bude do 105. Ty bys si poslal, jak řekneš, že jak maximálně 60, to vypadá perfektně. Fyzicky, kondičně. Kočka, i... kočka. Tak zkontrolujeme ještě pana požralníka. Jo. Ale já jsem to udělal dobře, já tam nepolezu z něho. Tak, teď si myslím, že to už nemá šanci. To nemá šanci teď už, víš? Nemá šanci. Aby pršelo. Co? Ne, že už to nemá šanci podle mě, aby pršelo tam nikde. Já jsem se tak, oni všechno hantí. On nic neudělá, nic neudělá. Jo, já vím, abych to taky udělal. Ale... To byl ten prostředek, tam přesně jsem viděl tu díru. Jo, tam to je zadělaný, ne? Tak jako, tak... Jo. Jo, to už jo. To bude dobrý, voda, to je dobrý. To už nebude, když ne? To takhle... Mělo by. Ale pak ještě Marušce uděláme takovou tam, ten... tam mi fouká. Jo, taky to. Tak takže jsou třicítky. Je teplo, prostě tě mě teplo. Jsme, já se rozloučím, půjdeme? Půjdeme, jo, kolik je time? Mikinu, psychopat, bejte se na chalánky, doufám, že jo. Takže my půjdeme, já si tím přijdu večer. Jo. Večer, jo. Tak já si teda ještě přijdu večer, kvůli tomu pejskovi a jo. To se s těma domluvit, jo. Ale živě? Oni přijdou sem, oni přijdou sem. Čau, měj se hezky. Čau, Alešku. Já jako Kečinku mám rád, ale dopadne špatně. Já to říkám každý. Dopadne špatně. Protože se tam spikula tam s týma zádu. Dopadne špatně. Tak Ladíček se vyzbírá, co máme radost. Dopadne špatně. Tak já jdu. Ale ještě nejhorší na tom je, čím se ty, ten Michal přikryje. Já to mám jenom. Já tadyhle mám. Máte něco? Já bych, že jo. My jsme až přijdeť mě prozvoněj a já bych zkusil toho pejska nenápadně dát. Ne, že to je nejlepší varianta, je to nejlepší. Všichni s tím souhlasej. Už jsi vzpomněl na to světlo, co jsi pracoval? Přiznám se, bez mučení nespomněl. Nespomněl, protože zapomněl. Ne, mám takových, víš, hodně, jako víš, a doma tohle. A budu o tom myslet. Každopádně dneska se budu jíst užovku. To jsi říkal. A dva až tři týdny, takže bude akorát, když přijedu a bude snad zdravá. Myslíš? Pak uděláme nějakou prolíčku, no. Nic ještě vymyslím třeba. Jíž duška zase totálu. No je. To už tady kroutila se a neviděla, kam se sedla. Tam jsi sedla na to, a malé se propadlo to zvíce. To jsem válala za barákem. Jo. Tak stala, kačena ta je úplně svetovaná. No ta je
Nemůžu ani mluvit. Jak přijdu, ať mě prozvoní, Michal, jo? Jo? Tak jo, díky zatím. Čau, čau, čau. Čau, čau, čau. Tak, je tady ten Aleš Ožraník, nemusel se líbe s Jituškou. On se furt líbe s Jituškou. Aleš. Aleš tady byl ještě do pilou prchovku. Pět chápět? Pět? Perfektní, děkujeme. A 90 dělo na všechno? 90 dělo třeba? Zuba jde na nedělo. Ne? To musím vystříhnout tohle dát do toho, jak jsem jí řekl, kolik je 5x5. Kolik je 5x5? On říkal, 25, ale řekl to. Tak mám všechno, jo? Tak já ještě dneska přijdu, jo? Perfektní. A já už ne. Dobrou. Budete vzhůru? Liboros, já už nepřijdu, čau. Liboros si nepřijde, já přijdu sám asi. Čau, já už. Budeme řešit pejska budeme řešit. Já jdu do práce. Jo, tak to všichni. Kdybych nejel do Egypta, tak ti říkám, že toho pejska bych si klidně nechal. Pokud byla zase rokinek, bych s tím souhlasil. Dobrý, no, tak čau. Tak se mějte, Vlady. Jemingos, neberte se, buďte hodný. Jo. Liboros dělá tady. Slušně. Tyvo, to je úplně na kantárez. Jo, no on. Kačena. Já si myslím tak. Já jsem to ještě říkal, jo. Myslím tak 3-4 minuty a už spí. No, já si myslím. Teď se mi zbudil. Já si myslím, že teď už spí. Teď už jdem a už spí. Jo, tady máš to. Jo, to je. Zase co udělat, až budu vodět, jo. Na 3 týdny. Tak, já jsem teda ještě pojedu se na toho pejska a zkusím to teda udělat takovou fintu, jo. No, ty jo. A uvidíme. No, nic, nějak si to udělej prostě, no. Jako ke mně jít nemůže, protože Mia nepustí. Už tam byla jednou u mě kočička. No to myslím, to jako kdyby, že tam měl být jako do druhého dne jenom u rodičů. Nebo v nejhorší úplně plán zase Y, že by prostě, když jsem doma, nebo jako že žena doma, takže by třeba ještě mohl být doma, protože Rokin bude v karavanu. Ty moje Rokin. Zase máš dvě kočky. No. Rokin nemá rád. Rokin má rád. No. Nic, budou, jsou různé varianty, ale víc si to rozvíte, která bude nejpravděpodobnější, pak třeba myšlím i stream dělat. Už jsem to řekl 180 milionkrát, nejlepší varianta je taková, že maminko s tatínkem pohlíte mě pejska, já si pro něj přijedu a on tam tak nějak zůstane. Jo, třeba, hele, maminka tvoje je hodná, no, jasný, hodně ale, hodná. Já se bojím, že ale, už je starší. No, to, ale, ona se zamiluje třeba. Právě, já jsem udělal takovou film, jsem udělal na moji tetu. Ty seš. Pejsek já říkám, ty jo, Libuško, prosím tě, abych potřeboval jenom, já bych si pro něj z toho zítra. No, protože jo. A pak už to nedá. Jo, ona nedal. Sama, kámo. Já vím. Druhý den mě říkal, hele. Já taky jsem si vzal Miu. Tak klidně ho tady, jakoby. Na chvilku, nech ho tady. Nech ho tady, v pohodě. No, a pak už, že ho nedám už. No, pak se ho zamilovala a měla radost, že ho má. Víte jo. Hele, já jsem si Miu bral. Zdravím Petru. No. Teď nevím příjmení, to musí říct. Moravany. Jo. Nebo za Moravanama, jak jde? No, já bych se natáčel. No. A tak zdravím Petru, že jsem vlastně já mi ji držel v ruce a já jsem v životě nečekal, že ji budu mít doma. A teď se na ní normálně těším a normálně úplně nevím. To jsi byl kočkom, když jsi měl vlastně od Pavlínky, jsi měl toho obrovského kocoura. Jo, to jsem měl to. Voták, takže to jsi jako měl toho, Tondu. No, Tondu, kolenatýho. Ale bohužel takovej, tak běží čas, že Tonda už tady není, že jo, protože si ho vzala Pavlínka, takže. Tak jde čas. Tak prostě jde čas, tak to takové. To jsi se postavil. Je, a jo, já jsem v totálu. Já jsem žil za ní. Ona je v totálu. No, máma mě zdravila, ale už byla to. Já jim skoro jenom jedno víno, jedno vajno. Ona přestane pít teďka. Jo, ty hrdy. Přestane na chvíli pít. Tak, ty jsi to dala, buď chytrý, vajno tady zbyl, takže ho dám Renovi, protože už se z něj stává herec a jedna pivězíček. Já jsem právě to, počkej, pojď to tady říct. No. Já jsem herec, jo. Chci vajnos? Já. To čiče, já to mám strašně moc. Vajno si zkus. Zacházíš bez věcma. Vajno si zkus. Nechci. Jo, pohodlnku mám. Dej, počkej. Zruš odběr. Nedávej like. Tak já budu přesně dělat opak. Like. Ne, nedávej. Zbíháš kašlo. Jo. Tak a ty vlastně pokračuješ v tomto videosáku dalas a ty si rozvíš, jak dopadne pejsek. Teoreticky. Co dalas? Ha. A roči mi půjde. A šášouka je babičky. A je odcínek. Prostě. Pejsek je malý človíček. Ty já můžu zaparkovat tady, protože tady není kůžovka. Ty jo, hele.
A už schání dárek. Dáreček. Takže uvidíme, uvidíme. Už nesí dáreček samozřejmě. To je pašák, to je pašák. Já miluji samozřejmě všechny zvířátka, ale pejskové jsou top. Hele. Uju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 j
ukážu a nedám. Tak. A ty sleduj Dallas. Už mám fotky od Zdeničky Rexíka, sleduj to. Krásný, krásný ty. Není teda úplně tak malinkatej. Dobroš, udělám maximum, aby Rexík prostě se dostal buď to k mamince tatínkovi, anebo dobrý rukou, prostě dám to max. Open. Ale kouš, co se asi tropí, co se se děje. Srdečku, kámo, nebo co, jestli to je ohledně srdečky. To je Bingos. Co se Bingos, no? Hele, ty jsi byl sudský Barbara. Jo, taky. Já si ty na to nekoukám, víš? Jo. Spíš, kde jsem nebyl. Spíš jako, kde jsem nebyl. Toho je víc, než jsem byl. Já jsem toho, vím, to je... Vlastně, no, taky všude. Já takhle, tak. Všechno pohodě? Ale, jak jsem ti říkal minule, že přezumou pračku, že to, ale už to mám namontovaný všechno, takže už to pohodě. Dobro, ale já si ještě nějak stavím, jestli možná v sobotu nebo to, na rozloučení a pak poletím, jo? Ještě se s váma stavím. Jo, týdny 10. V neděli, no. Je tam to, Naděnka? Je tam, jo, stále. Ne, byla tady, ale šla teď domů, jestli musí pojít domů. Jo, dobrý. Tak jo, zavoláme si ještě, jo? Tak je Bingos, díky za info, čus. Čau. Já jsem to blbě. Míň toho je, kde jsem nebyl. No, víš, co myslím, tady jedno. Ano, pane prezidente. Tak máte i prezidenta a zástupce Lipouše. Je to z tvého paláce. A paláce, hradu. To není podvraťák. No. Vypadá jako kor Španěl. Každopádně on prý Michal přijde v kolik? 10:15? No a než přijde sem zádraží. Ale proč tak dlouho? Protože mu to museli to dojít. Vystěhovat ten byt. Jo. Celý. Já teď nevím, jak to mám teď všechno udělat. Teď je noc, dneska už nic. Dneska musím jak přespat. Zítra, 9:45 vyzvedám nožíše. Já ti udělám. Jo, vyzvedám nožíše 9:45. A jedu pro kuchyň, potom jedu pro ducho. A já už mi tady odjíždím. To víme. Já nevím, jestli to s tím, jak to mám udělat, jestli to rodiče nevezmou. Ten pes není malej. To mě jasný. Ten pes není malej. Kaž mi o toho podvraťáka. No není podvraťáka, počkej, já tam vstupím. Nic, já jsem přijdu zítra. Já jdu s Neříčem pro kuchyň a pak jsem přijdu pro ducho s Liborosem, takže nějak to zkusím vymyslet, jo? Dobrý. Jo. No a když tak přespí i ten podvraťák nebo ten to, pes. Neříkej mu tak. To nevadí, jo, ale... Jo, je to spíš doloveckýho. Doloveckýho. U tebe, no tady na zemi můžete spát nebo něco, jo? Ten pes bude spát na zemi a on jo. Může na postel. Jo, jdeškej v trapu, má utrženou, jestli tam není. A myslím, že u vás. Ona zase šla i do tu. Ta je dole, dobrý, tak já přijdu zítra, jo? Tak jo, tam. No a kde uvidíme. Uvidíme, co se teda stropí nebo nestropí. Takže tak, jo? Takhle se asi spí. A... Já jsem myslel, že už tady prostě... Já se vyspí. Takže už tady bude, že? Tak jsem prostě jdu a na ní tady Michal. A ty spěj. Tak ještě vám tady ukážu, opravdu je těžké v trapu. A my zítra teda s Neříšem, 9:45. Chodí si v trapu, ani se mi zamykal. A Liboros asi tady mi. A Liboros asi... Kávo. Ne, dobře, tak to asi necháme oba, budeme pokračovat a já fakt nevím jako s tím pejskem, co jakože vymyslet úplně, víš jak. Co s pejskem vymyslet? On spí. Dobře, připusle. Tak, my budeme pokračovat zítra. A ty sleduj dolaz. Půl nástý a prozvání mě Michal. No, čau. No. No, tak běž Marušce, já jako teď nic nebudu o půlnoci dělat, víš jak. Jo, pohodě, nic se neděje. Jo, já jo. Já tam jdu, jo. Jo, dobrý. A abys to věděl, že jsme dorazili. Jo, tak nějak zítra se stavím, no. Jo, vymyslím něco. Jo. Čau, dobrý. Čau, čus, čau. Tak uvidíme, co myslíme. Zdravíte.
Dneska bude opět nice, dal jsem si jenomčku, půjdu na trenos. Jsme nepřemýšlím, co s pejskem. Je logičně, že ročinkoliv by se tady nelíbil, předpokládám, to je jasný. Když ještě to je docela poměrně, podle fotek malíký pejsek, nejde úplně nějaký teď, já nebo tam vykažu. Takže to prostě budu vymýšlet. Dneska byli na programu Hnatose, super série, schazovačky, takže rychlý trenos. Nicméně máme dobrý time, takže mi napadlo jet prostě do Big Bearu, dát Librosičkovi třeba tágo, ať mu tam dojde, Barry. A já bych vzal pejska a odvezl bych ho rodičům, jo. Ale myslím si, že dneska, že přijdou domů, že maminka šla, když vždycky má nějaký přebytky, jako kytičky, tak ona má takovou zábavu, takže chodí si na trh. A táta asi taky bude doma, takže to musím vymyslet. Nebo tam nechat a potom zavolat a já si pro ně přijedu. Pak bych se vrátil pro důchod a měl bych vlastně jakoby pohodičku time a pak bych viděl dál. Poslední nápad, co mi napad, Dianka Heron Ranch, což jakože je, to není jako útulek, to je spíš jakový penzioneček. To mi ještě by napadlo, to je poslední varianta, kdyby neklaplo u rodičů, stream, tak prostě poslední varianta. Tak, Dianka tam místo má, nebo pejska by mě vzala. Nicméně už má připravený přívěs, ale Noříš je až na zítros, protože kolegovi se něco stalo, nevím jestli v rodině, takže tam teď Noříš musí nořiti, než se někdo najde, takže uvidíme, nebudeme to takzvaně hrotiti. Nicméně říkám Dianka, mám tady jakoby, až úplně nechci tím zatěžovat, jo. Poslední ještě variantos Dianka, jo. Ranch Heavens Ranch. Nicméně, tam je poplatek 4K, takže říkám, hele, já to prostě zaplatím, ale za tu péči, že jo, za jídlo, za péči, když by třeba potřeboval lékaře. Nicméně, třeba od, jako, pejsko je od bezdomovců a tak dále, od sociálně slabých, prostě nic se neúčtujou, jo. Protože milují zvířátka stejně jako já. Takže uvidíme nejposlednější řešení. Ne, nejhorší. To řešení je vynikající, ale prostě nechci jakoby zatěžovat ani. Já si myslím říct, členkos. Sluzos. Tak, ještě máme takovou fintu v ňo. Teď domluvím s Diankou, že tam bude že maminka, nechám ho tam a vlastně ona pak jí zavolá, což je pravda. Teď tam je docela hodně, brali teď u nás 17 štěňátek ze Slovenska, že po Egyptosu si pejska vezmou, ale teď musíme to nějak překlenout. No a za 20 dní jim na svět dopadne. V nejhorším bude případě v sobotu večer nebo v neděli, protože v neděli tam chodí hodně zájemců o pejsky, bych ho tam dovez. Snažím se být posové na max, ale prostě když tě postaví před takovouhle pro ně hotovou věc a ty za dva dny odlítáš, je minimálně vážně. Ale to dáme, ty zhodu dost. Velká napětí, výposové, pejsek. Nicméně udělám teď maximum, aby se dostal do dobrých rukou rodičům nebo k Jance. To znamená, že žádnou teď výpravu dělat nebudu. Psychodane, omlouvám se, co jsem vymyslel na zítros, takový narozeninový dárek. Chtěl jsem vzít vlastně jitušku, Reno si myslím, že bude umístěn u Heidi, takže to je pasé. Ale přednější je si myslím pejsek, nebo ne, myslím, je to prostě, je to jasný, přesto nejde vlák. Mám to hodně, ještě musím zahradu, snáku, posy a tak dále, máme to prostě full verzion, takže vezmu si agrobanky, vezmu peníze, to znamená, mě napadlo, že bych mu dal 800, tím pádem si vezmu dvojku, je to vyřešený. Mám to ještě nějakou peřinost. Myslím, že jsem potřebuje teď aktuálně, no, necháme to úplně. Kladekos, maminky. A zítra ještě jedeme s Noříšem pro tu kuchyň na desátou, takže než tam dojedeš, vystěhuješ, nastěhuješ, tam je tohle. To je sobota, potom ještě musí, zítra přijede nejlepší na zítra, polívková, Monča s Igim, dát peníze Liborosa, domluvit se co a jak. A v neděli maximálně v neděli ráno, jo, protože let je myslím v 8, takže už musí třeba vyjet.
kolem trojky. Kolem trojky. Musíš se nějak ještě dobalit a prostě je to hodně. Je to hodně. Jinak já sám pro sebe nepotřebuji prakticky nic, jenom doplňky z nutriční čopu, dejko, překvapil jsem, jestli to sodárko, to je jasný. No a plavky a brýle na plavání, ať musíme teda plavat opatrně, víme, že tam jsou takové ty ryby, které mají zuby. Velké zuby. A jako nic nepotřebuji. Hadry, co mám na sobě, co tam potřebuješ, když tam máš 40 stupňů. Jakože nic, furt tam chodíš v karťasech, nebo jenom v karťasech, v tričku. Já už se těším, jestli mi dám pauzu free, ale hlavně tady to chci prostě vyřešit. Třeba jsem rád, že mám takový ty zadní vrátka u Dianky, tam bych asi, kdyby to tak náhodou k tomu došlo, tak bych samozřejmě udělal nějaké promíčko tam, Heaven's Ranch. Takže teď mě nečeká nikdo. To tam nikdo nečeká. Hello? Hello? To čo míte, co? To čo míte? Protože tady takzvaně tomu se říká plán B. Je tam Michal s pejskem? Je v vládě, ale ještě má pejska. To musí být, oni mě volali o půlnoci. Oni přijdeš o půlnoci. A plán B se jmenuje jak? Na ne, plán B se jmenuje jinak úplně. Plán B se jmenuje, že teď ti dám, nebo beru mu 800, jsme za dvojku, já jdu řešit tady pejska a přijedu třeba po tý 11. Máme tady brzo. Co tam bude? Já nevím, jestli je pošta dokonce ani o 10, že jo? Je možná i o 10 pošta. Já si myslím, že jo. Jo, a vem si, že kámo teď je půl desátý. No. To znamená plán B, aby si mohl zakouřit víno, no. Dám 800. Jo. Jsme na dvojce, no. Já jdu řešit pejska. Já ho zkusím takzvaně nadspat mamince. A já pak přijedu po tý 11. No. Budeš už mít cigaretky, víno, jsi v pohodě, nebo nějakou sváču a my pak nemáme šturm. Je to dobrý nápad? Jo. Tak, já ti tam 800, tady to vyřeším. Tu máš za šturu gaz. Tady to, jo. Tak. Tak, tyjo, dochází mi na moje SD karta. Já už jsem normálně plnej, protože mám zásobu videosáku. Tak počím si, dám ti 800, tam jsou agrobanky a zkusím teda fintu fňo, která se jmenuje, nechám ho u maminky. Já teda mám ho kam dát. Mám známou, která má jako Heaven's Ranch, což jsou pejskové, ale to je něco jako penzion. Jo, to je poslední varianta, takže tam prostě odvezu, jo. Maminka je to no, když bude finta fňo. Finta fňo spočívá v tom, že tam nechám, zavolám Biance, že prostě když přijdem z Egypta, že ona by si ho vzala. Ale oni pejska nemají, pokud bude hodnej v pohodě. 800. Tak prostě si myslím, že to, no uvidíme. Dobro, tak já tam jdu, jo, to chci vyřešit. Takže beri ho rychle, na to se, jo? Krakose, na to se, tak. Pituška tady vlastně včera nebyla. Jo, pak jsem tam vzal, že tam šla stranou po té cestě. Liboros! Stalo se něco neuvěřitelného? Co se stává jednou, maximálně dvakrát za 10 let. No. Oni jsou v prdeli, kde jsou? Jsou prdůchod. Edvard bude důchod. A jo, já jsem debil. Vidíš, jak brzo stávaj? To se brzo stává, víš? To se brzo stává. Takže já ty agrobanky nechám asi u toho, u žabičky. Jitruška spínká, víš? Jo. Jitruška hají? Ne, ta šatrič. Jo. Jo, má taky zamčíno, aha. Já mám tady cigarety, ládničku dneska musí dát i s Vajnusem. Maximálně. Tak. Ládničku, jak se máš? Jo, jde to, ale... Vařiče? Jo. Všechno je, jo? Vařiče, všechno vidím ho, vidím ho. Dneska mám takový jenom minel, Vajnus mám, nemám cigarety. Ale Vajnus mám. Dobrý. Za chvíličku, jo? Dobrý. Tak počkej, já teď jdu malinko kačinek v trapu. Takže momentos, já si pojedu tady je, momentos. Tak, čus, tady ten krasavec. Já tady mám různé plány. Plány jsou A, B, C, D, E, F, G, H, K, I, E, K, L, F. Máš ty Mariškovou agrobanku? Prosím tě, můžu tady nechat agrobanky Adély a Edvarda, oni šli pro důchod? Vyber si to svojí, ať to nemusím teď tahat zpátky. To znamená, jsou různé plány. A, B, C, D, E, F, G, H. Plán A, ten jakoby, ten pro mě ten nejlepší, který by se povedl. Takzvaně finta fňo, dám ho k mamince.
protože jí umřel pejsek. Já ho potřebuji dát, protože já ho nemůžu jo, být tam. Jo, jinak teda nějak měl představ, je mu 5 let. Jo, on je hodně učké. On je hodně, jo, on je hodně. Rád lidi. No tak hele. On má hrozně rád lidi. A má i děti. Jo, 5 let. Ale nemá obojek. Nemám obojek. Protože není zvyklý. On jako teď chodí pro vás, on má jako teď... Tak je musíš teda dolízat do auta. To no, jo, dolízat. Máš nějaký průkaz nebo něco od něj? Ne, nemám. To jako není to. Nebo či... To vám není. Aha. A on není, já jako... To já bych vyřešil, no. Aha. On nekoušel nic. Aha, chudáček, tak bych musel jenom vyřešit. Mám tady i granule pro něj. Jo, to je to nejmenší. Ty, ty jsi chudák, ty vole. Já, víš, jako, že má mít očkovák. Od malička. Ale tu péči zdravotní jsi mu tam měl zajistit. No, očkování a tady ty atrakce. No. A čipování, vy? No, jasně. No, to já zařídím, když tak. No. Tak to já jsem ne... No, on je hrozně rozmazlený, víš? On je hodně učkej. Dobrý, to já všem zařídím. Začal tady štěkat, protože měli ven. Michale, ty mi dáváš, ty vole, já v neděli odlítám. Já vím, že to... Plán další je, že bych udělal živý vysílání a ten poslední plán, Maruška ví, kde jsme tenkrát byli pro toho pejska. Vzpomínáš si? Jo. Heaven's Ranch? Ano. Volal jsem teďkon Diance. Jo. Jsou tam ale dvě akce. První akce je, když si vezmeš pejska od někoho, tak se platí 4 000 poplatek. Což nepředpokládám, že máš. 4 000. Takže vlastně, když se to bude od sociálních slabých, třeba od... Pejsko je třeba od bezvolvců, tak ona nic si neúčtuje, plus zná jakoby mě. Takže plán, ten nejposlednější, že ho tam odvezu. A to je vlastně, to je ranč, to není útulek, to je ranč, kde vlastně chodí pejsko, já bych chodil, jo víš, jo, jo. Takže teď plán A, já jsem dal Liborosovi prachy, takže tady musím říct důchod. Pojedu k mamince a tatínkovi a nechal bych ho tam jakoby fintají, zavolám, ty Diance, že ona by si ho vzala až přijedu z Egypta. No a jak to dopadne po Egyptě? No, takovýhle mazlík, jak to dopadne, ne? Že si ho nechají. To je prostě, to jsou takový finty. Tak Ladičku jí dám jenom Vajnos. Ladičku, cigarety bohužel, dneska jsem jedu zachránit pejska, jo? Ale Vajnos samozřejmě mám. Já musím zachránit pejska. Počkej na mě, kdo mě ho... Tak já si můžu si sám do ruky, nic mě neudělá. Ne, no, já si ho vedu. Prosím tě, mám mě skočila na klid. Vy tady ještě pak budete, nebo mám tě pak zavolat, nebo jdete? No my pojedeme, jo. Že tak já ti pak zavolám, nebo zavolám to, jo. Zdeníšce, jo, já ti zavolám. Ukaž, jak je. Jo, půjď. A jo, nekoušení, jo, jo, je mažlivej. Jo, jo, 5 let, jo. 5 let, jo? Jo, jo. Od děti. A měli se Rexy, jestli... Když ho teď jako vypustím vlastně, tak on neuteče? On ti uteče. Strhne, protože nemůže. Ale když bude, kde je plot? Tam ne. Tam ne. A on byl zvyklý, byl jako venku byl? Byl venku, jo. Boudě. Kam chodí čůra, takže venku čůra. No. Takže na voditku není zvyklý? Ne, teď my dáváme mu pro vás. Pro vás, a dávaj mu pro vás, vole. Proč jsem nekoupil za... No tady, no já to vyřeším. My jsme ho měli, a on, když nám ho dovezli, my jsme ho měli, toho voditka. To je zlatý. A každý nám ho rozkousal a sundal ho. Takže on není zvyklý na to. Živěnej dobře, aspoň že tak. Já bych ho taky vzal, víš, kdybych chtěl kilo česneku. Nicméně tady asi by to nebylo vhodný, když není ani jakože naučenej na vodítko, jak by to tady bylo. Zavolám ti Michala, jo? Postarám se. Ještě, že má... Já ti... K rodičům. Ještě, že máš psychopata, víš? No, to máme. Že máte psychopata. Jo, ne, tak počkej, nechceš jít se mnou do auta? Tak pojď ještě to, si ho s tím rozloučit, a ještě mi třeba něco k němu řekneš. A já prostě udělám maximum, aby se zachránil. Ale jako, dobrý, že jsi vzal, OK, ale to já se postarám. Jo, tak já si nepotřebuji. Jestli bude u rodičů, tak ty granulky bude jíst málo. Bude masíčkovat. Tak vezmeš ho, vezmeš si ho teda. Vem granulety. Ty jsi jméno? Michal. Taky, jo. Já už... Tak... Neříkej mu tak hnusně, pejska. Pejsánečka. Já to mám jako děti. Tak... Jo, já ještě řeknu. Já ještě pak přijedu pro Liborosta pro důchod, jo? Takže, jo. Dobrý. Ať... Jinak Edvard a Anielka dneska ustali. Protože je důchod. Jo, moment ukázat. Bordelos, jinak pejska zara odvezu, jo? Já ho odvezu. Jo. Tak, ještě nám ukáže chlapák nám ukáže, kde. Aleši, on má tam 2 klišťata. To všechno zařídím. Ještě mi tady chlapák security ukáže tam nějaký bordíleček, to udělá ládíček. A my jedeme open. Jo, ňamku, jo? No. Tak, je tady teda v autě, je hodnej, vidíme to.
Tak ty, počkej. Já teda ti skákal dopředu, protože tam byl, ne, to nevadí. Jdeme. Ale... Já ještě tam Ladičkovi Vajnost, tam ještě dostal úkol tam vyzbírávat. Ty jo, papírky. Protože, my jsme ho chtěli dát jako do útulku, ale jako... Prostě oni mi vzali ve Smitavek do útulku, ale 6 000, jo. No, jasný, že to něčím z prý zdarma. To. Já ho musel dát do dneska ho dát pryč, jo. Chceš někam hodit? Ne. Kam jdeš? Kam jdeš? Ta ruka mě jde. Aha. Dobrý, hele, teď tady byl ještě sekuriťák a i ty papírky po cestě, ty jsi to dal za úkol Ladičkovi. No malinko jo. Ale není to jako tak strašný. Spíš to jakože dobrý. Ale jako je to jako u té cesty. Ne, taky no. To dám Ladičko. U té cesty to jakože jdeš, že to je jako viditelný. No, že to je jako viditelný. Tak Ladičkovi, já jsem pak slíbil, že mu koupím tamhle to třeba cíga. No. Ale musím mi tady teď malinko to vyzbírnout. No, ono samozřejmě, když fouká víc, tak to je rozfouká ty papíry. No, víš co? No, no. Ale plechovku nedosfouká. Tak hodně Ladičku. Jo, ale to budeš jakoby ještě po cestě až dopředu. Jo. A jde uvidíš třeba takovou plechovčičku, hele. Jo. Papírek, tak mi to tam hoď, jo, prosím. Jo, jo. A mi to, já tak přijedu a ještě tě odměním. Jo, jo, dobrý. A pokračuj si takhle to, jo? Jo, dobrý. Kdyby dobrý, se neviděl, dám vidět, jo? Jo. Jebingos! Dobrý. Pozdravuj doma, čus. Jo, nemáš zač. Tak Ladička, až cestě jsou víš takový papírky, vidíš tam třeba tu igelitečku. Jo, a pravá levá, jo, dívej se, hodnej. Perfektní kozen, perfektní. Děkuji. Jo. Jsi hodný. Chválím tě. Víš, že tě mám rád, Ladičku? Potom bude, jo? Teď to nemám, ale potom bude, jo? Koupím. Tak, musím mu koupit cíka, to praš. No já vím, že poplatek stojí tam 6 000. Tady 4, ale nic, jinak teda už to je v pohodě. Tam jsem to kozal vzadu chapákovi, takže tam říkal, že to je ready. Ale tam po okolí jsou jakože miniaturní papírky, že to třeba budu ještě vyhrabávat. Já mu to ukážu. To se hodilo volejník na 100%. Kdo jiný to pije, vole? Takže Alešek nám dělá také bordel. To je taky, vole, jo. To je přesně od něj, hele, dám mu to také na cestě. Přesně od něj. Takže až ti můžu řešit, ty vole, arena. A myslím si, že dneska ani neuvidíme. Tak tady u té cesty, a to je, jako dělají rybáři, že jo? Což on takový říkal, že jo, teď tady se nasou. Dobroš, takže... jdeme řešit. Rexíku, musíš mě pustit, tí. Hodnej, tak a Ladiček čeká na seru a ty se udělal. Bon, hele, pejsek. Je hrozně hodně učkej, teď ho beru. Vidíš ho? Je to takový spíš, jakoby mě přijde i do, jako ten, jak jsem měl já, Yorkshire malinko. Takový a malinký. No, teď ho zkusím dát toho rodičům, no, zkusím. Víš, jak já se o to postarám. Víno chceš nebo ne? Píješ nebo ne? Jo, tak počkej, mám tady zadu, jo počkej. Jo. Když prostě je průser, Jitučko, tak se volá vždycky psychopatovi, víš? Je pětiletej, není ani učkovaný, není prostě nic. Napiš to, když je průser, vždycky se volá mě. Tak já ještě přijedu, jo? Kočko. Asi za očku nebo tak, jo? Jinak jsem dal naště Ládičkovi úkol, aby vyzbíral ty papírky po cestě. Kdybys viděl papíry, tak taky tak seber, jo? Tam Ládiček maká. Hodná. Pa, kočko, pa! Tak. A ty jste jdu do los. A drž bacos. Rexíčku. Tak, pivosové, jsem tady at home, vidíte. Nicméně, je tady tatínek a maminka je pryč. Každopádně, pejska maminka už nechce, v žádném případě. Jak umíral čiky, bylo to prostě pro ní hrozně, jakože psychicky, takže... takže jedu teď at home, dám ho domů a pojedu pro ducho. To znamená, pokud chcete vidět, jak to s pejskem dopadne, puste si další díl a stavili jste baby. Bude vypadat dál, co myslíš? Pasy, ale pojď mě prdel s těma pásama, furt. A teď jsme to jakoby v pěší zóně. No tak, to můžeš asi tady pásy sama. To je vlastně jako, že... Kde je ten Jerry, Tomáš Jerry, ten... Taký je Tomáš Jerry. Pes! Jerry. Obrovský. Tomáš Jerry? To jsou myša. Ne, ten! U tebe tvůj ten... To je Roky. Roky někde je. To není Jerry Tomáš. Není tady, no.